pohodlně se usaďte, protože filmové novinky právě startují. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Prosakují první zprávy o Černém panteru. Do kin míří dítě Bridget Jonesové. Na DVD si zaspíváme s Michalem Davidem. A přijde recenze na buchty a klobásy. Hair falls out. Walter. Fucking no. Dog has fucking papers. Over the line! Huh? I'm sorry, Smokey. You were over the line. That's a foul. Před 18 lety přišel Big Lebowski, jeden z nejvíce kultovních filmů bratří Coenů. Na dvojku nikdy nedošlo, ačkoliv se o ní často mluvilo. Teď to ale vypadá, že se dočkáme spin-offu s Jesusem Quintanou. Po letech přemlouvání dali svolení Johnu Turturrovi, který se do něj vrhnul na vlastní pěst. Sám představitel Jesuse napsal scénář a momentálně film natáčí v New Yorku společně s Bobbym Cannavalem, Audrey Tautou a Susan Sarandon. You're entering a world of pain, Walter. Man, you mark that frame in 8. You're entering a world of pain. That when someone dies, a crow carries their soul to the land of the dead. Je trochu úsměvné sledovat, co se děje kolem nové adaptace legendárního komiksu Brána. Kultovní příběh Jamese O'Barra se dočkal v 90. letech vynikající verze od Alexe Proyase, která se bohužel proslavila i tím, že během jejího natáčení zemřel Brandon Lee. Následující 3 sekvely a seriál snad ani nestojí za zmínku. Teď je totiž projekt zpátky a s ním se vrací i Corin Hardy, který se kolem režie motal posledních pár měsíců. No a hlavně i nové herecká hvězda. Tím je právě Jason Momoa, který by podle všeho měl být novým představitelem hlavní postavy. Upřímně si ho nedokážeme v takovéto roli představit, ale Jason vždy dokázal udělat nějaké překvapení a dostat za sebe to nejlepší. No snad prokletí tohoto filmu nebude pokračovat. To make Spartacus the superb achievement it is. Neither time, nor money, nor talent. Letošní Ben Hur sice v kinech po právu propadl, ale v Hollywoodu mají plány s další filmovou klasikou z antického Říma. Dorazí nový Spartacus, bude ale trošku jiný, než si myslíte. Tak za prvé, remake se bude jmenovat The Champion. Za druhé, bude se odehrávat v budoucnosti ve futuristickém vězení, kde hrdina falešně obviněný z teroristického útoku dostane možnost vybojovat si svobodu v gladiátorských zápasech. Upřímně, pokud se jedná o změnu názvu, je to jenom dobře, jelikož kdyby tvůrci poslali do kin film s názvem Space Spartacus, asi by se našla hromada lidí, co by je jenom za ten název ukřižovala. Powerful story of the gladiator rebel who sprang from slavery to challenge the awesome might of Imperial Rome. This job. We try to save as many people as we can. O tom, že Black Panther dostane samostatný film, se ví už dávno. Stejně tak, kdo by si v něm měl i podle všeho zahrát. Ale teď se na světlo světa dostávají nové informace. Chadwick Boseman, představitel Black Panthera, ale teď naznačil, že film bude trošku jiná Marvelovka. On sám si prý paradoxně ze všech marvelovských filmů nejvíce užil Ant-Mana a baví ho v jeho humor. Zároveň ale prý víc fandí temnějším a drsnějším hrdinům. A od začátku chtěl mít jasno v tom, že Marvel hodlá Black Panthera pojmout právě takhle. Ačkoliv si studio nemůže stěžovat na nezájem diváků, občas je slyšet, že by jejich komiksovky mohly být trošku vážnější, špinavější, drsnější, no a právě takový by podle všeho měl nový Black Panther být. Bude zajímavé to sledovat, konkurenční Warneri právě na temnou notu vsadili, ale jejich filmy se jim víceméně rozsypaly pod rukama kvůli přestříhávání a neúplně vhodnému dohledu studia. Teď už stačí jen čekat, zda se tento tak Marvelu vyplatí a nebo jej kritici rozsápou. Tak tohle je David, náš lidovej filozof a ibersexuál. Tohle ucho je Filip a já se jmenuji Matěj.
Léto sice možná skončilo, ale proč si na něj trošku nezaspomínat? Třeba díky nové české komedii Prázdniny v Provence. Vojta Kotek, Jakub Prachař a Krištof Hádek nás sem s velkou radostí pozvou. Tato trojice je vlastně hudební kapela, která si chce trošku vyhodit z kopítka a pořádně si to užít. Vzhledem k tomu, že zde vyhulí drahého lanýže, tak si to určitě užijí až. To však není všechno, co je čeká. Pokud vás Prázdniny v Provence zaujaly, můžete na ně zaskočit do kin už od 15. září. Francouzička, ta má prsíčka, to je přesně moje velikost. Jak se jmenuješ, malička? Nom? Jsem Sofie. Taťko. Jason Statham, taktéž známý jako super zabiják Arthur Bishop, se vrací. Když si myslel, že své řemeslo už nebude muset prosazovat, malinko se přepočítal. Unesli totiž jeho lásku a výměnou za její propuštění je provedení několika atentátů, jež se na první pohled můžou zdát neproveditelné. Ach jo, tak nic, Jasone, budeš to zkrátka muset udělat. Nic jiného ti nezbývá. Mechanik zabiják číslo 2 je v kinech od 15. září. Not doing his kills. Bishop! So there I was. Trhlá Bridget Jonesová je taktéž zpět. Tentokrát s ní bude ale opravdu prča a víte proč? Protože čeká dítě, ale neví s kým. To dokáže naštvat, že jo? No, bylo to nějak takhle. V krátkém časovém rozmezí měla techtle-mechtle s dvěma chlapy, s neznámým sympaťákem Jackem a se starou láskou Markem. Normální člověk by oba zmíněné poslal na test otcovství, jenže nezapomeňme, že Bridget je střelená paninka, která to vymyslí jinak. Jak? No, to můžete zjistit v kinech už od 15. září. Have top job as producer of news program. I'm looking for someone dynamic to lead. Any volunteers? Nyní jich není 8, ale 7. Nejsou hrozní, ale stateční. 7 statečných je nový western, který by neměl uniknout vaší pozornosti. V městečku Rose Creek vládne zlý průmysl Bartolomova Bokoa a při cestě za ziskem ho nejde zastavit. Tamnější obyvatelé se rozhodnou požádat o pomoc skupinu 7 mužů, jimž zákony nic moc neříkají. A jak to tak bývá, ona sedmička dojde k tomu, že tohle nebude obyčejná ochrana před nenažraným člověkem. 7 statečných má premiéru 22. září. He will take everything we have. So you seek revenge. I seek righteousness. But I'll take revenge. Vážně? Já s tebou nemluvím, jsem na tebe naštvaná. No ne, vážně? Dávno odzvonilo dobám, kdy čápy nosili děti. Dneska ve světě internetu jsou zaměstnanci obrovské doručovací společnosti. Jednomu z nich se omylem povede vytvořit rozkošnou holčičku, čím se dostává do jistých problémů. Musí holčičku doručit dřív, než vyprší doručovací lhůta a hlavně, než se to šéf společnosti dozví. Dlouhá a náročná cesta snad pomůže zaplnit prázdné místo v jedné rodině a třeba se čápy zamyslí nad svým původním posláním. Animované Čapí dobrodružství bude v kinech od 22. září. A budu dělat zásilkovou službu. Nový telefon! Jo, paráda. V pondělí to bude všechno tvoje, pokud nepřijde nějaký průšvih. Čuměj, čuměj, nekoukaj, asi jim není hej. Dnešní nabídku DVD začneme v rytmu Michala Davida. Vychází totiž film Decibely lásky. Film vypráví o příběhu několika generací. Každý si chce vyplnit své sny, naděje i touhy. Všichni stále věří na lásku, protože okolnosti se mění, ale věčná touha milovat a být milován tu vždy zůstává. Nechybí zde písničky Michala Davida a film je celkově laděn jako kdysi slavný disco příběh. Pokud tedy máte Davida rádi i jeho písničky, vyražte 28.9. do vašeho nejbližšího obchodu s DVD. Better. The world is better. Just because there's not a war doesn't mean there's peace. He's coming.
Od českých písniček se přesuneme do světa Marvelu. Velmi očekávané pokračování filmu ze série X-Men zaútočí na naše přehrávače. Naši mutanti se tentokrát musí popasovat s dalším mutantem, který je starý skoro jako lidstvo samo. Jeho jméno je Apocalypse a tím, že vyčerpal sílu z ostatních mutantů, se stal nesmrtelným. Naši známí hrdinové mají tehdy před sebou těžký úkol zničit Apocalypse a zachránit celý svět. X-Men Apokalypsa vychází na DVD 29.8. Každý, komu je alespoň 20 let, si pamatuje akční komedii Policajt ze školky s Arnoldem Schwarzeneggerem v hlavní roli. Nyní se na pulty obchodu řítí druhý díl. Arnolda nahradil Dolph Lundgren a celé to vlastně vypadá jako vykrádačka původního filmu, která se chtěla jen svést na známém jméně. Neočekávajte tedy žádný biják roku. Pro milovníky komedii, u kterých nemusíte přemýšlet, je to ale jasná volba. Připravte si tedy popcorn. 29.8. se Policajt ze školky vrátí. To uncover the truth, he'll have to use every trick in the book. They can smell fear. Připravte se na dobrodružství s Barbie za hranicemi tohoto světa. Nakonec tu máme něco pro naše nejmenší, a to především pro holky. Barbie se vydává do vesmíru a navštíví jednu přenádhernou planetu. Jenže nic nemůže být tak idylické, jak se zdá. Krásné hvězdy, které každý večer září nad planetou, začínají vyjasínat. Barbie se tedy stává členkou zvláštního týmu, který má za úkol hvězdy znovu rozsvítit. Jak tohle dopadne a jestli se jim to povede, zjistíte na DVD už nyní. A zachrání hvězd. S novými přáteli. Tvý šaty jsou naprosto kosmický. Děkuji. Nikam neutíkejte. Již za malý moment potěšíme všechny obdivovatele buchtiček. Při prvním shlédnutí traileru na Buchty a klobásy jsem se málem poslintal smíchy. Ten nápad, že potraviny v supermarketu žijí v mystifikaci úžasného světa poté, co budou koupeny a následně zjistí onu krutou pravdu, byl prostě nádherný. Nehledě na to, že to bylo celé okořeněné pořádnou dávkou nadávek, posměšků a zprostěren. No jo, on na tom vlastně dělá Seth Rogen, takže to je potom jasné. Paráda. Po pár měsících jsme se konečně dočkali. Animák pro dospělé je tu a my můžeme našim bránicím dát echo o nouzovém stavu. Jízda může začít. Celý příběh Buchet a klobás se točí o tom, co nám představil trailer. Existuje po normálním životě něco víc? Ne, neexistuje. Rozsekají vás na kousky, mezi půlky vám strčí opravdu dlouhou a ostrou věc, skalpují vás zaživa, zkrátka samé hrůzy. Příjemným překvapením z hlediska příběhu bylo to, že je větven na více částí. Osamocený páreček, jenž se vrací s poselstvím, partička trosečníků forum supermarketu a naštvaný pagina... já ani nevím, co to vlastně bylo. Mimo jiné naráží Buchty a klobásy během celé stopáže na všechny možné světové problémy a otázky. Nesnášenlivost ras, kanibalismus, víra, diskriminace. Mezi tím vším samozřejmě bambiliarda narážek na sex, pohlavní styk a koitus. Z určitého úhlu pohledu to vypadá jako jinačí South Park. Případně mně to tak připadalo. Navíc bych si dokázal představit, že by se z Buchet a klobás taktéž stal seriál. Něco na způsob tučňáků z Madagaskaru a legend o mazá z univerza Kung Fu Pandy. Ale tuhle metu má už v Merku South Park. Navíc to ode mne byla jen taková odbočka. V průběhu 90 minut jsem měl strašné výkyvy zábavy. Někdy jsem se tlemil, někdy jsem si říkal, že to je strašně slabý odvar dospěláckých animáků. No a trailer nám vlastně ukáže ty nejlepší části. Překvapivě. A vy si myslíte, že zbytek je nudná omáčka, kde se omílá pořád to samé. Pak se z čisté jasna objeví scéna, kdy zase vybuchnete smíchy a poté opět přemýšlíte o těch negativních ohledech. Dumal jsem nad tím a došel k závěru, že je to dobrý film popcornu.
Ujistila mě v tom závěrečná scéna, u níž jsem se už ani nesmál, protože jsem byl vyčerpaný ze snímku jako takového. Epičtější finále nemohl Rogan vymyslet a proto mu posílám palec nahoru. Buchty a klobásy jsou dospěláckou sprosťárnou, u které se budete pouze a jenom bavit. Jedná se o ideální film na vypuštění celodenního stresu, případně o film, u kterého se prostě chcete pořádně zasmát. Neočekávejte od něj tolik, co kdysi, a budete spokojení. A pro jistotu, tento snímek není vhodný pro děti a mladistvé. You don't wanna fucking know. You were a tad concerned with your performance history against a deal of this size. But after meeting you two face to face, we feel like we're in good hands on this one. Todd Phillips se režisérsky podepsal pod další film, tentokrát pod War Dogs, který nedávno zamířil do našich kin. Film byl natočen podle skutečného příběhu dvou přátel, čerstvých dvacátníků žijících během války v Iráku. David Pakos, kterého si zahrál Miles Teller, známý ze snímku Whiplash, je 23-letý docela slušný a obyčejný kluk, jehož přítelkyně nečekaně otěhotní, a tak mu nezbývá nic jiného, než začít hledat cestu, jak svou rodinu uživit. Prozatím si dělal masérský kurz a má plán, že bude dodávat povlečení do domovů důchodců. Bohužel není tak úspěšný, jak si představoval. Jednoho dne potká ale starého kamaráda, 19-letého Efraima Deverolio, který ho uvrtá do svého podnikání s prodejem zbraní. Později Efraim a David založí firmu AI, která využívá nečekané příležitosti. Americká armáda po skandálu s neprůhlednými zakázkami začala veřejně poptávat prakticky veškeré zboží, které potřebovala. Do výběrových řízení se tak může přihlásit prakticky kdokoliv, kdo si troufne příslušný artikl někde sehnat. Kluci to společně hecnou a kontrakt získají. Dobrodružství je čím dál divočejší. Představa, že obchody půjde dělat od stolu, záhy padá. Oba parťáci se tak mimo jiné osobně ocitnou v iráckém trojúhelníku smrti. A vrcholem jejich odvahy, ale také nezodpovědnosti, je pak albánská mise. Ta nakonec zničí nejen rozjetý podnik, ale i vztah mezi bezcharakterním Efraimem a přece jen stále slušným Davidem. Film sám o sobě balancuje mezi komedií a hořkou obžalobou globální válečné mašinérie, která obskurní podnik dvou mladíků umožnila. Po efektním úvodním Davidově monologu, plném skepse nad tím, kolik miliard od daňových poplatníků utratila americká armáda v Iráku jen za klimatizaci, se snímek posouvá čím dál více k tragikomickému příběhu dvou nesourodých týpků, kteří přecenili své schopnosti a spálili se v podnikání. U filmu se tak není čas moc nudit. Je plný vtipných hlášek, legračních scén, ale i zápletek, u kterých si říkáte, jak to asi dopadne. Hudba, myslím, trefně vystihuje situace a tím jej skvěle doplňuje. Podle mě bylo jí výhodou, že jsem zhlédla film v originálním znění, protože jsem se tak lépe vžila do rolí obou mužů. Za mě tedy 4,5 hvězdičky, protože to pro mě byl opravdu zážitek, a to i přesto, že tématiku zbraní a válek moc nemusím. Každý filmový fanoušek určitě zná jména Jet Li, Jackie Chan anebo Bruce Lee. Co však tyto tři jména spojuje? Samozřejmě umění boje, kung fu, které je tradičním bojovým uměním, hlavně ve starověké Číně a Japonsku. Všichni tři se proslavili snímky, které jsou plné kopů, přemetů a různých komb, z nich se tají dech a tuhne krev v žilách. Pojďme si připomenout pětici těch nejlepších kung fu snímků s těmito třemi ikonami bojového sportu. Jako číslo 5 jsme zvolili krimi thriller Polibek draka z roku 2001, kde hlavní roli stvárnil právě Jet Li. Příběh se točí okolo policisty Liu Kuana, který je vyslán do Paříže s tajným posláním, o kterém sám vlastně ani pořádně neví. Cestu mu skříží Richard, skorumpovaný polda, který se snaží zabít prostitutku, jenž má údajně tajné informace. Liu neváhá a pro záchranu života jejího a její dcery je ochoten obětovat všechno. Loved his job.
Bramboru si dnes odnáší akční komedie s Jackie Chanem a Chrisem Tuckerem. Křižovatka smrti, natočená v roce 1998. Pátrání po unesené dceři velvyslance svede dohromady agenta FBI a velvyslancova pomocníka, jenž má neutuchající potřebu pomoci v každé situaci pro její záchranu. Rozjíždí se komediální akce plná akčních bojových scén a spousty vtipných situací v podání Chana a Tuckera, které baví i po letech. I don't want no partner, I don't need no partner, and I ain't gonna never have no partner. Bronzík tentokrát udělujeme krimi thrilleru Cesta draka. V němž se nám v hlavní roli představí božský Bruce Lee. Když se Tang Lung při cestě do Říma těší, jak své rodině pomůže s rodinnou restaurací, ještě netuší, že u plotny stát určitě nebude. O restauraci jeho rodiny má zájem mocný mafiánský klan, který se rozhodně nezastaví před ničím. Tang však ovládá více než jen vařečku a tak se strhne skutečně kung fu mela, při níž se setkají pěsti Bruce Leeho a ikonického Chucka Norrise. Stříbrný stupínek vítězů získává dobrodružná komedie Rytíři ze Šangaje, kde opět nechybí Jackie Chan, ale tentokrát mu parťáka dělá Owen Wilson. Druhé pokračování úspěšné komedie Tenkrát na západě nás pro tentokrát zavede do Londýna, kde Chong Wang a Roy O'Bannon řeší smrt Wangova otce. V pátrání jim pomáhá Wangova sestra Lin, s jejíž pomocí pomaličku odhalují více než jen vraha. Někdo se totiž snaží zavraždit celou královskou rodinu. Na tuto trojici čeká celá řada dobrodružství i ikonických situací, při níž nezůstane v kámen na kameni. Zaslouženou zlatou medaili udělujeme čínskému akčňáku hrdina s Jet Lim v hlavní roli. Její odehrávající se zhruba před 2000 lety, kdy v Číně vládne dynastie Qin, nám přibližuje životní příběh hrdiného bojovníka a ochránce samotného krále. Na něž čeká nelehký úkol. Zasadit se o sjednocení Číny a pomoci svému králi stát se nejmocnějším vládcem. Li ve své možná životní roli představí strhující herecký i bojový výkon, jaký doposud nebyl viděn. Někdo by mohl namítnout, že se jedná pouze o čínskou slátaninu s mnoha efekty. Skutečnost je však jiná. Většina scén je skutečně autentická a v případě, že se dokážete vžít do příběhu, doslova vás tento snímek nadchne. Společně s kung fu končí i naše dnešní epizoda, ale nebojte, za 14 dní jsme tu zpět a v mezičase můžete ku příkladu sledovat náš facebookový kanál. Loučí se s vámi Filmové novinky.